Vítám vás s dalším dílem našeho seriálu o zdravé výživě a o zdravém hubnutí. V tomto díle se podíváme na chleby. Matinsky říkala, jeste chleba, nejste rohlíky, protože chleba je zdravý a rohlíky jsou špatné. Tak máme tady nějakých 8 druhů chleba, uvidíme, který z nich bude skutečně zdravý a který bude jakoby méně zdravý. A o tom bude dnešní díl. Pravda o chlebu. Tak. Tady máme všechny ty krasavce fešáky z našich krásných obchodů. Vítku, tak pověz mi, jak je to teda s tím chlebem a rohlíkama? Je chleba zdravější než rohlík, nebo to říkala má ti blbě? Jak se to vezme? Kdyby to bylo před asi 2000 let, tak to určitě říká správně, protože tam používali jenom mouku celozrnou, ale v dnešní době jsme doba, kde se musí hodně šetřit a je to o biznise, takže se používá mouka hladká, mouka necelozrná, kde se vezme jenom ten vnitřek té otruby, ale ten obal a ten klíček, kde je nejvíc minerálů, vlákniny, enzymů, to nejkvalitnější, tak to se nepoužívá, bohužel. A tohle mě zajímá, proč se to nepoužívá? Je to jakoby složitější ta výroba toho chleba? Víš co, ono to vypadá, jako kdyby to byl nějaký bordel, který je jakoby na tom obilí daný navíc. A teď vlastně se z toho vezme jenom jakoby, že jo, to pěkné. Vím, kam míříš, ta bílá, klasická hladká mouka, tak je zbavená právě té slupky a toho klíčku a z toho důvodu, že se to rychleji kazí. To za prvé. A za druhé ten endosperm, ten vnitřek, ten, který je plný lepku, plný cukru, tak je strašně levný. Takže méně se kazí, je levný. Proto biznisově je velice užitečný. A zároveň ty otruby a ten klíček se použije někde jinde, takže se prodá jenom hladká mouka, pak se to prodá někde jinde. Zkrátka je to biznis. Aha, rozumím. Tak, když se na ty chlebičky podíváme, my jsme si tak pěkně seřadili od toho jakoby nejméně zajímavého až po ty nejzajímavější, takže tady toto je prostě klasika konzumní chleba, kdybys mohl nějak komentovat. Já bych spíš tě jenom uvedl, všechno tohle je děláno, to jsou obiloviny. Mhm. Drtivá většina chlebu je buď to z pšenice nebo z žit. Pšenično-žitný podle legislativy se uvádí, co je psáno jako první, co znamená pšenično-žitný, je tam víc pšenice, žito je na druhém místě. Není tam ani kapka nějakých celých zrn, není tam nic moc zdravého. Je to jenom takový molitan. Tak, jde to poznat i podle, když se na to podíváme, když na tom zmáčkneme, určitě bych se neřídil barvou. Jasné. Ale určitě složením. Není to moc těžký. Takže je mi jasné, že tenhle chleba nic moc, co se týká tenhle chleba nic moc. De facto nic nám nedá. Dá nám rychlé cukry, což není dobře. Uh-huh. Nedá nám skoro žádné enzymy, minerály, vitamíny, de facto nic. Spíš nám uškodí. Obsahuje ještě hodně lepku. Pokud tento chleba budu jíst od malička, což půlka národa jí od malička, jednou, dvakrát denně, tak i tohle vede k různým nemocem. Může to skončit třeba infarktem, samozřejmě to trošku přeháníme, ale obsahuje ten chleba strašně moc soli, hodně cukru. Dívali by se, kolik třeba cukru, když nechutná sladce, tenhle chleba obsahuje. Jasné. Já prostě vím, že ten chleba už po 2-3 dnech se nedá jíst, což u kvalitně udělaného chleba je obrovský rozdíl. Tak, fajn. Tak tady máme druhého fešáka. Ten už vypadá tak jako tmavějc, je takový křupavější. Ukaž to, je na něm dokonce i nějaké to zrníčko. Tak v tom, tenhle chleba, já bych ho přirovnal k tomuhle, je o pár procent lepší. Je pšenično-žitný, ale evidentně je tmavší. To znamená, je tam více žita. Mm-hmm. Ale pořád není celozrnný. My se pořád nebavíme o celozrnných chlebech, které jsou úplně někde jinde, ale žito je lepší než pšenice, velice důležitá informace. Proč? Protože obsahuje víc minerálů, víc vlákniny, víc vitaminů. Všimám si, že žito je jako tmavější ty chleby než ty pšeničné. Je tmavší, ono se občas používá na dobarvení, ale žitná mouka je kvalitnější, o trošku dražší, proto tady evidentně použili víc žita, ale jinak je to zase pšenično-žitný chléb s více žitem. Aha, fešák číslo 3, tak to je takový jakože, ukáž, co tam je za rozdíl, no já tam nevidím žádný rozdíl, je tam akorát X-ko. Jo, je tam, vypadá to líp. Tenhle ten chleba de facto je stejný jako tento. Je zase pšenično-žitný, i když tenhle chléb se prodává jako neopálový, takže vypadá velice zdravě, to je ten marketing. Neopál je nějaký kaktus, který má hodně vlákin, enzymy, vitamínů. Nicméně, když jsem bádal po složení v obchodě, tak prodavačky mi nebyly schopni říct, říkali, že ani výrobce to neudává,
kolik je tam toho neopálu. Tohle je pšenično-žitný chleba, kde je mým odhadem 2, 3, 4% toho neopálu, takže úplné minimum. Ale prodává se to... Chceš říct, že to má jako kaktus? Výtažky. Naprosté minimum, na prosté minimum, ale... Jo, tak to jsem vůbec nezmerčil, že takový nějaký chleba existuje. Každý, že to X znamená, že jakoby... Ne, to neznamená nic, X, to je jenom design, aby jim to neprasklo. Jo, tak, no, dobře, dobře. Jo, takže de facto stejný jako tento... A když to se mám cenově, tak tenhle předpokládám byl nejlevnější. Tenhle by nejlevnější. Je to tak, že je to jako dražší? Ne vždycky. Mm-hmm. A rozhodně, to jsem se chtěl teda dostat k tomu ke konci, ano. Ve výsledku tyhle chleby, které stojí víc, dostaneme se k tomu za chvíli, super. Tak jsou sice dražší, ale mají delší trvanlivost, víc nás zasytí, takže jsou levnější. Dobře, dobře. To tak, ty už pochopil. V tom případě to přejdem. Tak tady máme krásný chleba plný semínek, no ježiš, těch tam je, ten musí být zdravý, až se z toho úplně, ne? To je smrtelný chleba, tak, bych řekl. Já zdovolím tyhle všechny chleby, co jsme teď měli, ty tři, bych dal na stejnou úroveň zase. Je to obyčejný pšenično-žitný chléb. Vidím, no. Žádná celozrnná mouka. Uh-huh. A tady můžeme vidět nějaká lněná semínka, možná i trošku dýňových semínek. No a tady slunečnicová semínka jsou nahoře. Takže se to z dálky tváří jako tmavý chléb, plný uh-huh. celých zrn, ale vůbec ne. To je jenom na povrchu možná nějakých 3% celých zrn v tom je, 5%. Jasné, no. Co vidím, tak je tam hodně kmínu. Je tam hodně kmínu. Což mám docela rád, kmín, tak mm-hmm. to nevadí. Jo, ale není to rozhodně tohle, pořád nejsme u zdravých chlebů, pořád jsme u pšenično-žitných chlebů, bohužel. Jasné. Jenom mají různé názvy a variace. Dobře, dobře, takže to je čtveřice, předpokládám, máme za sebou to nejhorší. No, ještě bych tomu přidal jeden. Ještě jeden? Tady. Tak ale ten, jak je zelený, ten vypadá velice zdravě. Vypadá neskutečně. Cereální chléb krájený. Tak, první slovo, podívejte se na ten obal. Vypadá zeleně, cereální, ekologický, velice zdravě, já ho vyndám. No, tak to je hyperbomba, jo. Podívej se, plné semínek. Ale podívejme se na složení. První si řekněme, co znamená slovo cereální. Mm-hmm. Víš, Miro, co znamená slovo cereální? Cereální znamená, že má v sobě nějaké cereálie. Tak, co to jsou cereálie? Z angličtiny, co znamená slovo cereal? Tak to budou obilné nějaké tak, části. Přesně, jo. Cereální cereal znamená obilninové, ale z obilniny úplně všechno. Všechno je z obilí. Mm-hmm. To znamená, že cereální je jenom nějaký zase marketingový tahák, cereální asi zdravé, vůbec to není pravda. Mm-hmm. No, takže tady v tomto chlebu už je o něco lepší než tady ty předcházející, ale zase je to pšenično-žitný chleba, kde převažuje pšenice, je určitě trošku dobarvovaný a jsou tam, vidíme tady nějaká celá zrna. Když se podíváme na složení, tak složení, pšeničná mouka, potom je žitná mouka, to znamená, je tam nejvíc pšenice, voda, jsou tam nějaké cereální směsi, to znamená až asi na šestém místě pšeniční šrot a žitný šrot. Jiným mm-hmm. slovy šrot, to je neopracovaná hrubá zrna, které už právě jsou i s tím obalem, takže je tam toho možná 5, možná 8%. Tenhle chleba už je o něco lepší, má docela dost vlákniny, přes 6,8 gramů na 100 gramů. To znamená, udává se, že nad 5%, jinými slovy 5 gramů na 100 gramů, to je 5%, když je to nad, tak vlákniny, mm-hmm. tak je to OK, tak je to dobrý. Dobře, takže šrot v tomto případě znamená něco pozitivního. Šrot je pozitivní, určitě. Šrot je dobrý, fajn, tak hoďme ten šrot do šrotu. Tenhle chleba v podstatě už začíná jakoby být nějakým způsobem přínosný. Jo, tenhle chleba už není zas tak špatný, ale zase pořád se nebavíme o celozrnných chlebech. Pořád tam převažuje z nějakých 80-90% obyčejná hladká mouka. Tady máme pana Arizona psyliového, tak pojďme. Ano. Tak, psyllium je teď hodně populární. Psyllium je vláknina. Mhm. Vláknina, ta je nejvíc v celozrnných chlebech. Vláknina, to je takový kartáč na střeva. Zároveň vláknina nás víc zasytí uh-huh. a zároveň snižuje glykemický index. Uh-huh. Znamená vláknina velice prospěšná, velice zdravá a potřebná pro zdraví. Tady je velký nápis psyllium a když jsem ten chleba viděl, tak jsem si řekl, ten bude plný psyllia, jinými slovy vlákniny. Ale podíval jsem se na složení. Uh-huh. Tak, kde ho máme tady?
A na prvním místě zase pšeničná mouka. To je ta nejlevnější, takže základ je pšeničná mouka necelozrná. Jo, když se tam nepíše, že je celozrná, tak je to obyčejná necelozrná. Každopádně je tam docela dost žitné mouky. Mm-hmm. Celozrné. Mm-hmm. Takže tenhle chleba, i když tady převažuje hladká obyčejná mouka, tak už je tam 30% žitné celozrné mouky. Takže tenhle chleba je... Mm-hmm. o něco lepší. Tenhle už se dá považovat za zdravý. Jasné, mohl bys ho kuchnout? Jasný. Můžeme se na něm mrkli? Určitě. Tak, ať vidíme i vizuálně ten naprostý diametrální rozdíl. Takže... Tady si myslím, že už to jde vidět. Hlavně ta barva. Jde vidět, že to není obarvované. Že je to opravdu tmavé díky té žitné mouce. Mhm. Jo, já si na to taky šáhnu. Je takový hutnější teda. Je hutnější. Já chci ještě zmínit, abych nezapomněl k tomu psíliu. Tenhle chleba, tady tenhle, tak by měl být psíliový, ale toho psília, víš, kolik tam je? Ne. 1%. Aha. Takže de facto nic. Naštěstí je tam dost žitné celozrnné mouky, takže ten chleba díky té žitné celozrnné mouce je docela dobrý, ale tváří se jak psíliový, je tam 1%. To mě trošku na tom vadí. Mm-hmm. Takže psílium, čím víc psília na obale, tím méně ho je v skutečnosti vevnitř. To je dobrý, no. Takže marketing, super. Žitný chléb, Svoboda březí, která tady, jo, bavme se o značkách, když už je tady na videu. Jo, jo, ten neopálový chléb jsme jim trošku pohanili, tak tady tenhle jim naopak pochválíme. Krásný žitný kváskový chleba. Tak ten kvásek, to se teďka hodně používá, spousta mých známých si peče doma chleby, dělají si k tomu kvásek, tak je to, má to nějaký vliv na to zdraví, ten kvásek? Tak zdůrazním, tohle je necelozrný chleb, zase je to z žitné mouky necelozrné, každopádně bavili jsme se, že žitná mouka je mnohem kvalitnější. Okay. Jo, můžeme ho za chvilku kuchnout, je to ale zároveň z žitné mouky, která je lepší, a je to z kvásku. Všechny tyto chleby, zatím co jsme probírali, tak jsou, se tam přidává droždí, jo, což je rychlejší, víc to nakyne, ale je tam docela dost nezdravých látek. Když to v tom kváskovém chlebu, je tam hodně kvalitních bakterií a je rozhodně mnohem, mnohem zdravější a kvalitnější. Super, takže pokud chleba, ptát se po kváskovém. Rozhodně. Pokud to tam je to úplně to nejlepší, co existuje, tak je kváskový chleba celozrnný. To je úplná špička. Tak, ale aspoň žitný chleba kváskový, proč ne? Dobře, ten žitný chleba musím pochválit, protože, protože někdy na něho mám fakt chuť. A určitě mi mnohdy přijde lepší než takové ty celozrné, ty hutňáky. Je to něco mezi tím jakoby starým dobrým špatným chlebem a něco mezi tím úplně nejlepším, co lze. Kvásek, ten mám rád. Kvásek se používal mimochodem už před 5000 lety, takže tady vidíme, že my se vracíme de facto ve více věcech, nejenom teda v kvásku, do historie. Tak a tady se už blížíme do finále, tady už máme, předpokládám, to nejlepší z nejlepšího. Tak, přesně tak. Tak povidej, povidej. Tak. Tenhle chleba je zároveň bio, což je produkt ekologického zemědělství, takže tím lépe. Je to vícezrnný chléb. Vícezrnný znamená, že je tam, že je dělaný z více druhů muk. To znamená, pokud narazíte na chléb vícezrnný, neznamená, že je kvalitní a že je celozrnný, že zdravý. To může být z více druhů muk, necelozrnných, úplně obyčejných, takže může to být zase nějaký reklamní tahák. Ale v tomto případě je to velice kvalitní chleba, obsahuje nějakých 60%. Celozrnný jako tenhle, to je úplně ten nejlepší, tak ze zákona celozrnný chleba musí mít minimálně kolik, Míro? Celozrnný chleba musí mít minimálně 60%. 80. 80% celých zrn, což tento chleba má, tento skoro. Oba dva jsou velice kvalitní chleby, pokud by mě víc chutnal tenhle, tak si myslím, že ten rozdíl není velký. Jo, ale můžeme se schválně na něj podívat. Tak, tady to rozkrojíme. Tak street teasek vítězů. Ano. Tenhle ten chleba je plný vlákniny, plný minerálů, vitaminů, kvalitních enzymů, takže jo, vidíte, že ani nejde moc rozčelat. Doporučuji, je třeba perfektní na cesty. Pokud cestujete, vemete si a ono to v tom obalu vydrží skoro celý týden.
Já jich mám právě doma nakoupených pár, protože občas jsou v akci, takže jsem si nakoupil asi 20 balení. Díky tomu, že je to vlastně takhle jako uzavřené, tak to vydrží. Za kolik jsi koupil? Je dobrý. Ty člověče, tenhle 20, 24 korun stál. On stojí normálně 27 korun, ale máme tady, je tam 8 plátků takovýhle. Když si dáte dva na snídaní, jo? Ty třeba jsi pořádný chlap, takže minimálně tři, dám na to obíč máslo, kvalitní šunku, tak mám velice a velice dobrou a kvalitní snídaní. Tohle mě zasytí na dlouho a dá mi to, co moje tělo potřebuje. Mm-hmm. Dobře, ten chleba je takový hutný, těžký, takže to je prostě projevem té kvality. A jak vypadá tady ten vícezrný? Mm-hmm. Tak, vícezrný chleba, ten bude hodně, hodně podobný. Tak, vypreparujeme. Jo, podívej se, rozpadá se. Už poznám, že je takový vlhčí, těžší, lisovaný, to je paráda. Tady tohle bohatě stačí. Mm-hmm. Jasné. Takže tohle jsem schopný jíst, tak řekl bych, tak 4 dny v týdnu, ale potom ty dva utíkám. Bez dva, přesně utíkám tak. Utíkám na ten žítný, protože tak. To je potom... Tak. Blíž těm vzpomínkám, to klasiku. Ne, děláš to dobře, samozřejmě ten celozrnný chleba, můžete se ho přejíst, proto mít celozrnný, ale můžete to doplňovat třeba tímto žitným kváskovým, který vám vydrží úplně v pohodě 3-4 dny, nebo si můžete pít svůj chleba, nebo můžete použít třeba nějaký takový žitný chleba, kde převažuje sice to obyčejné, pšeničné, ale ta kvalita je tam pořád dobrá. Jasné, a když jsme u toho témata se jako upéct doma, tak ty si přísně vste čeho, jako do trouby to šupnout nebo pekárna? Já jsem člověče teď poslední dobou zkouším v troubě, hodíš to jenom na plech, to si můžeme taky někdy ukázat a je to během chvíli hotový a nemusím si s tou pekárnou dělat. Pekárna, když si někdo na něm zvykne, tak je možná pohodlnější, ale i na tom plechu je to úplně v pohodě, takže já myslím, že to je úplně jedno, jak si kdo zvykne. Jasné, dobře. Tak děkuji ti za tvé názory chlebu a budu se těšit, co nás čeká příště. Příště bych dal to, co dáme na chleba, to znamená, často jsou to šunky, tvoje oblíbené, takže bychom se podívali na šunčičky. Šunčičky, perfektní. Díky. Není zač.